Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u vysílání Litovelského infokanálu. Na úvod dnešního vysílání pro vás máme nabídku zaměstnání na základě konkurzního řízení na obsazení funkce ředitele, ředitelky základní školy Litovel, vítězná 1250, s předpokládaným nástupem k 1. srpnu 2018. Předpoklady pro výkon funkce a obsahové náležitosti přihlášky naleznete na webových stránkách města Litovel www.litovel.eu nebo na úřední desce města Litovel. Mezní termín pro odevzdání přihlášek je stanoven do pondělí 16. dubna 2018. Rozhodující pro dodržení termínu podání přihlášek je datum poštovního razítka na písemné přihlášce. Písemnou přihlášku, včetně všech požadovaných náležitostí, zašlete na adresu město Litovel, odbor školství, kultury a sportu, náměstí Přemysla Otakara 778 78401 Litovel nebo předejte na podatelně Městského úřadu Litovel. A nyní již k akcím, na které se můžete vydat v příštích 14 dnech. Dům dětí a mládeže Litovel připravil na prázdninový pátek 9. března celodenní zábavnou sportovně naučnou akci Putování s bobrem za pokladem. Sraz účastníků je v 8 hodin v budově Domu dětí a mládeže v Komenského ulici. Děti čeká dopolední bowling a oběd v relax centru a odpolední naučné putování s přírodou s odměnou na konci. Městský klub Litovel vás zve na představení z dílny Járy Cimrmana České nebe, které proběhne v pátek 9. března v 19 hodin ve Velkém sále záložny v Litovli. Vstupenky můžete zakoupit v turistickém informačním centru Litovel. Dne 12. března v 10 hodin se můžete se svými dětmi přijít podívat na dobrodružství Hastrmana a Tatrmana, které proběhne ve Velkém sále Litovelské záložny. Vstupenky a další informace získáte v turistickém informačním centru Litovel. Muzejní společnost Litovelská ve spolupráci s Muzeem Litovel a Správou jeskyní České republiky pro vás připravili na úterý 13. března od 17 hodin přednášku inženýra Martina Koudelky, vedoucího správy javořických jeskyní pod názvem 80 let javořických jeskyní. Přednáška proběhne ve výstavním sále Muzea Litovel. Dům dětí a mládeže Litovel vás zve na turnaj v bowlingu na herní konzoli Nintendo, který se uskuteční ve čtvrtek 15. března 2018 v klubu mladých. Turnaj bude zahájen o 14:30. Přihlášky zasílejte do 12. března přímo v klubu mladých nebo v Domě dětí a mládeže Litovel na Komenského ulici 719/6. Bližší informace naleznete na webových stránkách www.ddmlitovel.cz. Rovněž ve čtvrtek 15. března se mohou nejen seniori vydat na besedu senior klubu Litovel s panem Štouračem na téma Peru a Bolívie. Beseda je pořádána ve spolupráci s městskou knihovnou v klubovně penzionu DPS a začíná v 16 hodin. Tělovýchovná jednota Tatran Litovel pořádá 17.3. od 20 hodin v prostorách Velkého sálu záložny společenský ples. K tanci a poslechu zahraje fofrovanka. Vstupenky můžete zakoupit v kanceláři tělovýchovné jednoty Tatran Litovel ve Vlašimově ulici. Dům dětí a mládeže Litovel vás zve na soutěžní přehlídku tanečních kolektivů nazvanou Jarní karneval. Akce se uskuteční v neděli 18. března v prostorách Velkého sálu záložny Litovel. Můžete přijít podpořit všechny, kteří nemají moc příležitostí vystupovat, nebo ty, kteří si chtějí vyzkoušet své formace předtím, než nastoupí do soutěží. Dále zve Dům dětí a mládeže Litovel všechny příznivce lidových zvyků do Hradečné u Bílé Lhoty, kde se 18. března uskuteční již tradiční vynášení Morany. Začátek je stanoven na 13 hodin. Sraz účastníků proběhne u obecní klubovny. Pro bližší informace neváhejte kontaktovat paní Hedviku Vébrovou na telefonním čísle 775 550 962 nebo prostřednictvím e-mailu webrova@ddmlitovel.cz.
Ve středu 21. března se můžete vydat do velkého sálu záložny, kde v 19 hodin začíná divadelní komedie Kšanda, která je nabitá dějem a originálním humorem. V hlavních rolích se představí Miluše Bittnerová, Martin Maxa, Jaroslav Sipal, Michaela Kuklová a další. Vstupenky zakoupíte v turistickém informačním centru. Ve městě můžete navštívit probíhající výstavy. Kromě stálých expozic, jako jsou litovelská řemesla první poloviny 20. století, Gustav Frištenský nebo výstava s názvem Od mechanického hracího strojku k modernímu gramofonu, vám připomínáme, že až do 15. dubna můžete navštívit v Městském muzeu výstavu o obci Luká a do 21. března v prostorách výstavní síně Městského klubu Litovel výstavu obrazů z polského Mikolova, nesoucí název 27. impresie Mikolovské. Na závěr tu máme jednu výzvu. Máte smysl pro humor a trochu sportovního ducha v těle? Město Litovel hledá soutěžící do svého týmu. Dne 26. května 2018 se uskuteční již čtvrtý ročník her bez hranic mikroregionu Litovelsko. Jde o soutěž po vzoru dřívější oblíbené mezinárodní soutěže, kdy mezi sebou soutěží v zábavných disciplínách týmy obcí našeho mikroregionu. Letošní hry bez hranic se budou konat v Litovli v areálu za loděnicemi mezi kempem a koupalištěm. Počítá se s účastí asi 20 soutěžních týmů, kdy každá obec mikroregionu postaví jeden tým. V případě potřeby je možné doplnit startovní listinu více týmy z jedné obce. Družstva je potřeba přihlásit do 29. března 2018 na e-mail místostarosta@městolitovel.cz. Minimální věk soutěžících je 18 let a počet soutěžících v týmu je 5 osob. V družstvu by měla být minimálně jedna žena. Tak toto je z možností kulturního či sportovního vyžití ve městě v nastávajících 14 dnech vše a nyní se přeneseme k obrazové části vysílání. V prvním příspěvku vám přinášíme ukázku z koncertu smyčcového tria Kinsky Trio Prague, který se uskutečnil 20. února v koncertním sále Městského klubu Litovel a rozhovor s houslistkou tria paní Lucí Sedlákovou-Hulovou. Na dnešní večer přijal pozvání Kinsky Trio Prague. Kinsky Trio u nás hrálo asi, já bych řekla v roce 2011, ale někdy už mě trošičku šálí paměť, ale hráli i v jiné sestavě než příští. Jak bolestné jsou třeba rozchody, když najednou můžou to být mateřský, můžou to, že odešla dáma z tria, protože a potom hlavně mě zajímá i, než se zase secvičí to trio, aby provádělo, protože ne každý si úplně hnedka padne. Přesně tak, je to docela složitá otázka a problematika. Ono to není jenom o tom, jaký je ten partner muzikant, ale také jaký je člověk, protože právě nejenom spolu hrajeme, ale i třeba hodně cestujeme a trávíme spolu hodně času, a takže si musíme sednout vlastně po všech stránkách. Takže my jsme měli veliké štěstí, že jsme našli klavíristku, která všechna ta kritéria splňuje, a na tu předchozí si samozřejmě vůbec nemůžeme stěžovat, ta byla taky bezvadná, ale prostě život každého z nás zase nasměroval někam jinam, takže pokračujeme dál v této nové sestavě. Ještě teda jste přijali vlastně název do svého souboru, což určitě do ty otázky dostáváte často, po šlechtickém rodu. Má to nějaká kritéria, co musíte splnit, nebo jenom nějak zdvořile jejich výsosti požádáte a ono to nějak klapne? Tak my jsme původně chtěli si vzít do názvu nějakého autora českého, tedy skladatele, ale v té době zrovna všichni naši oblíbenci už byli zadáni, obsazeni, takže jsme pátrali dál, a protože se známe osobně s větví rodu Kinských z Kostelce nad Orlicí, tak nás to napadlo je požádat o svolení. Nebylo to nějak složité, prostě jsme je požádali a oni svolili, máme na to o nich papír s hlavičkou, s erbem, ale vlastně nic to jako, žádnou stranu to k ničemu nezavazuje. Žádné povinnosti, že byste museli třeba na nějakých slavnostech jejich hrát?
bohužel ne. Oni, rod Kinských byl dříve mecenášem například i Beethovena ve Vídni, ale to bohužel dneska už tolik nefunguje, takže my jsme u nich na zámku v Kostelci nad Orlicí hráli jenom jednou a neříkáme, rádi bychom se tam zase někdy vrátili, ale je to na nich. Přijíždíte do Litovle s českým repertoárem, což je úžasný, protože vlastně letos vlastně vznik republiky a je to repertoár, který určitě u diváků má ohlas, protože se hraje některé ty skladby určitě často. A když jedete do zahraničí, tak jezdíte taky s českým repertoárem, protože já přesně už nevím, co jste u nás hráli, ale vím, že jste hráli Rusy. Určitě jste hráli Korsakova, to vidím úplně, nebo slyším ještě teďkom. Myslím si to teda, ale musela bych taky asi zapátrat nebo podívat se do toho, tak jak je to, když jedete teda s českým repertoárem, protože to už je taková klasika, Dvořák se hraje vlastně po celém světě, že? Přesně tak, je to tak, že teďka probíhá olympiáda, sledujeme olympiádu, ty reprezentanti nejenom čeští, ale každého toho národa jsou prostě určitou jako vizitkou, reklamou a my si teda myslíme, že ta česká hudba zrovna je vývozním artiklem do zahraničí a většinou tedy zahraniční pořadatelé i žádají tu českou hudbu od českých interpretů. Takže my samozřejmě velice rádi hrajeme tu českou hudbu, Dvořák, samozřejmě Smetanu, ale velice rádi tam taky propašujeme vždycky něco třeba modernějšího, což je třeba příklad toho Martinů, a nebo méně známého, jako je ten Fibich, kterého dneska zahrajeme, takže snažíme se to tak jako vyvažovat. A teď nás právě vlastně za týden čeká turné do Anglie, takže to je zrovna ten případ, kdy tam také vyvážíme českou hudbu. Já vám přeju, aby se vám v Litovli dobře hrálo, aby lidi odcházeli samozřejmě s úžasnýma pocitama a žili z ní hodně dlouho, což je můj případ, že vždycky si tu hudbu užívám a pak z toho žiju a nikdo mě nenaštve. Ať se vám dobře hraje a těšíme se, že zase někdy do Litovle zavítáte. Moc děkujeme. V dalším příspěvku se podíváme do velkého sálu záložny, kde bylo 22. února odehráno divadelní představení nesoucí název Skleněný zvěřinec. Také vám přinášíme rozhovor s představitelkou hlavní role, paní Simonou Stašovou. Dnes večer jsme viděli představení Skleněný zvěřinec, ve kterém exceluje herečka Simona Stašová. Jsem moc ráda, že paní Stašová přijala pozvání k našemu mikrofonu. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Před 3 lety jste divákům v Litovli představila Shirley Valentine, ženu, která se v 50 letech rozhodla změnit svůj život. Dnes to byla Amanda, tak trochu bláznivá matka. Jak se vám Amanda hraje? Tak Amanda je krásná role právě proto, že je strašně důležitý ukázat matkám a ženám, jak láskou můžou taky zničit ty děti. Že to není jenom o tom, že prostě já miluju, ale je hrozně důležitý nechat žít vedle sebe ty děti. No a já jsem tentokrát si říkala, že nebudu tu Amandu nijak šanovat, nebudu ji chránit a že to tam pustím naplno, abych si i třeba i já zpětně uvědomila, že i já jsem někde malinko, tohle je hyperbola, to je samozřejmě, je to divadlo, takže je to hyperbola a je to Tennessee Williams, takže on to tam našťouchal. Ale každá máma si trošičku někde uvědomí, že se řekne, aha, pozor, ona ta láska, někdy nechat dýchat ty děti je dobrý, protože někdy se může láskou zadusit. Takže i vy máte něco s Amandou společného? Samozřejmě, samozřejmě. Je to, podívejte se, jak si někdy člověk třeba splete syna s partnerem. Protože ten syn doroste a najednou s ním člověk jedná jako s partnerem. No to nejde, to nejde. A i já mám ty zkušenosti, ale samozřejmě, že Amanda je excentrická, tak nejsem taková. Ale znám ty motivy a ty začátky toho, že by to mohlo až sem dorůst. A miluju to právě proto, že vlastně to představujeme v humoru.
že se lidi můžou zasmát, že se můžou té Amandě vysmát, té matce bláznivý, že se můžou vysmát. To je to pěkný na tom. A v jakých dalších divadelních hrách aktuálně hrajete? Tak mám samozřejmě Drobečky z Perníku, já nevím, jestli jsme tady byli s Drobečkama z Perníku, mám Filuménu Marturáno, mám Poslední ze žhavých milenců, mám Vím, že víš, že vím s Michalem Dlouhým a teď zkoušíme, teď budeme zkoušet, teď už to máme předpřipravený, Neil Simona, Vězeň na druhé Avenue a to budu dělat s mým milovaným partnerem Kamilem Halbichem, ještě tam budou další, ale Kamil Halbich tam bude jako hlavní můj parťák a je to kouzelná věc, je to čistá, nefalšovaná komedie. Takže když budete chtít, tak strašně rádi přijedem, protože se tady u vás v Litovli hrozně dobře hraje. A podle čeho si vybíráte představení, ve kterých budete hrát? Tak musí tam být silná ženská postava, to je vždycky důležitý, a musí tam být humor. Jakmile tam není humor, tak už se toho obávám, protože, jak bych řekla, není to života schopný. To nejživotnější je právě ta tragikomedie, že je tam i trošku humoru, i trošku tragédie a je to dohromady. A jakmile tam není humor, tak mně to připadne, že je to vzdálený životu. A co myslíte, že diváky zaručeně přivede do divadla? Tak já myslím, že herci, který znají, to určitě, takže já doufám, že zatím, musím to zaklepat, zatím mám plno a snažím se hrát každý představení tak, aby bylo to jako poprvé nebo naposledy, protože vím, že divadlo je šuškanda a že si to lidi řeknou a já právě potřebuju, aby teď, když skončilo představení, přijdou domů a nebo do hospody a nebo druhý den se potkají a řeknou, tak co, kde jsi byl včera? On řekne, já jsem byl na té Stašový. Člověče, to musíš vidět, až sem přijede příště, na to musíš jít, protože ona je dobrá. A to je přesně to, co já chci. V mnoha rozhovorech jste odpovídala na otázku, jestli vám vaše maminka Jiřina Bohdalová mluví do vašeho herectví. Zeptám se jinak, mluvíte někdy vy do jejího herectví? Já bych si to netroufla. Ne, to ne, to nikdy. To bych si nikdy netroufla, ani není potřeba. Máma je tak dobrá, už je to taková legenda a ona je takovej prostě samorost, že ani nevím, co bych jí řekla. Prostě mě máma se líbí a je dobrá. Vemte si, že jí bude 87 roků a pořád hraje divadlo. To je geniální. Já bych chtěla být po ní. Doufám. Snad. Já vám moc děkuju za rozhovor a určitě po ní budete. Děkuju vám moc. Děkuju moc krát. Děkuju moc krát a mějte se krásně a příště zase v divadle. Naschledanou. Ve čtvrtek 1. března byla ve výstavní síni městského klubu vernisáží zahájena putovní výstava Mikulovské impresie neboli Mikulovské nálady. Jedná se o 27. ročník prestižní putovní výstavy, která prezentuje tvorbu umělců Evropské unie. Město Litovel se stalo na cestě z polského Mikulova již tradiční zastávkou výstavy. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešní vernisáži. Máme 1. březen, jarní měsíc a konečně nám začala zima. Takže to správné. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal vzácné hosty. Máme tady delegaci z polského Mikulova a z Klimkovic, takže z Polska tady představím a přivítám předsedu městské rady, pana Michala Rubíka. Radního města a předsedu kulturního výboru pana Piotra Stencla. A ředitelku Domu kultury paní Izabelu Pachďorek Jakubovskou. Za město Klimkovice vítám starostu pana Zdeňka Hustiáka. Radní paní Šárku Vojtkovou. Zastupitele pana Lubomíra.
Impresie Mikulovské, neboli Mikulovské nálady, je projekt, který trvá už hodně let. Na pozvánkách jste viděli, že už je to 27. pokračování, takže já se skláním před tím, že opravdu toto město to stále drží. No a podstatou je, jak už bylo řečeno, že tady umělci v určité období tvoří svá výtvarná díla, je to finančně podpořeno, a potom jsou putovní výstavy po spřátelených městech. My máme tedy Mikulov a Klimkovice, oni nás k tomu Klimkovu právě dovedli ty Klimkovice, takže za to děkujeme. No a smyslem je to jediné prosté, aby se lidé z měst a ze zemí Evropské unie setkávali, aby byli přáteli, protože jedině když budeme jednotní, tak budeme schopni připravovat v Evropě opravdu dobré klima pro život lidí. Takže moc děkujeme za tuto aktivitu a já bych požádal zástupce z polské strany, aby nás pozdravil. Bardzo serdecznie przywożę do pięknego Litovela pozdrowienia od burmistrza naszego miasta Stanisława Pichuli, od Rady Miejskiej. No, jestem niezmiernie rad, że chcecie oglądać nasze obrazy. Bardzo dziękuję, że możemy tu być z wami dzisiaj i bardzo dziękuję młodym artystom za takie piękne rozpoczęcie. Vážený pane starosto, vážení přátelé, dámy a pánové, děkujeme především za velmi milé pozvání vás v Litovle a ještě o to větší vřelé přijetí tady Boha názvu. My se tady vždycky velmi těšíme. Nám tady ta krajina zemědělská připomíná i naši vlastní, naše Moravské Kravařsko. Zároveň není to jenom dálnice, co spojuje naše města Mikulov, v polském Slezsku, nás v českém Slezsku Klimkovice a tady na Moravě Litovel. Především se mi líbí ten vztah ke kultuře, ono už vůbec ty prostory jsou velmi autentické. Už jsme si zvykli, že tady se setkáváme v městském klubu, v domu kultury v Mikulově a já vás chci pozvat jako obvykle do našeho kostelíka do Klimkovic, kde tato výstava putovní bude trochu symbolicky, jako vždy, zakončena 22. dubna. Takže kdo můžete, přijďte k nám do Klimkovic, je to tady hodinu cesty po dálnici, budete určitě vítáni. Já moc děkuji a přeji taky pěkný zážitek z tady si výtvarných děl. A ještě jednou chci říct teda k naší kulturní vložce, teda, že je obdivuju, protože ta první skladba, jako všichni víte, že zpěv teda bez doprovodu, to je velice těžké. Takže děvčata, skláním se a děkujeme. V pondělí 12. února byla vernisáží v Městském muzeu zahájena výstava o obci Luká. Výstava prezentuje další z obcí mikroregionu Litovelsko, včetně všech místních částí. Slavnostní vernisáže se kromě představitelů Luké a Litovle zúčastnil i náměstek olomouckého primátora Filip Žáček a náměstek hejtmana Olomouckého kraje Dalibor Horák. Dámy a pánové, milí hosté, vítám vás v Litovelském muzeu při zahájení výstavy o obci mikroregionu Litovelsko, a to tentokrát o obci Luká. K obci Luká patří i místní části Střemeničko, Veselíčko, Javoříčko, Ješov a Březina. Tyto místní části jsou velice zajímavé a já díky této výstavě jsem mohla osobně poznat a jsem velice ráda, že tomu tak je. Obec Luká má zajímavou minulost, současnost i spoustu vizí do budoucna.
a o tom všem a ještě o něčem více nám řekne pár slov osoba nejpovolenější, a to je starosta obce Luka, pan František Lakomi. Předávám slovo. Takže děkuji za slovo. Takže vážení přátelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozdravil jménem zastupitelstva a přivítal na dnešní výstavě o obci Luka a místních částech. A teďka jenom několik pár slov úvodem. Nebudu se nějak vracet do minulosti, poněvadž tyto věci můžete si tady zjistit z dokumentací a z knížek, které byly vydány o Luke. Navíc já si myslím, že jsou tady lidi, kteří vám dokáží daleko víc o tom povědět, třeba pan Ženožička, toho jsem taky tady viděl. A já jenom tak krátce bych chtěl říct, no, první zmínky o obci Luka a místních částech se datuje z 13. a 14. století na základě vykopávek. Při opravě kostela, která probíhala před 5 roky, se zjistilo, že historie sahá ještě dál, ale není to potvrzený. Jinak život u nás plyne takovým klidným tokem, akorát trochu bouřlivější život byl na Ješově, který ve válkách minulých století lehl popelem, vystavil se nový Ješov. Další tragédie postihla Javořičko v 45. roce, kdy bylo Javořičko vypáleno do základu, krom školy a kapličky a hájenky. Jinak veškerá stavení lehla popelem. Vystavělo se nové Javořičko. Život v těch našich končinách nebyl lehkej. Lidé se věnovali zemědělství, věnovali se pracem v lesích a spousta lidí jezdila do služby k sedlákům sem na Bohatou Hanou. Co mě těší a mám z toho radost, takže počet obyvatel v naše obci neklesá, ba co přibývá. Je to díky takové té vstřícné politice obce, zastupitelstva, že staví se byty, vytváříme podmínky pro individuální výstavbu, takže lidi přibývají a zejména mladých lidí jako přibývá, což je krásné. Jinak já si myslím, že je tady spoustu materiálů, z kterých si můžete nějak udělat takovou představu, jak co tam všechno probíhá. Takže kdybyste pak chtěli, tak já vám třeba ještě nějaké informace nebo lidi, kteří jsou u nás zastupitelé nebo zaměstnanci, nám rádi jako sdělí, nebo pan Ženožička, ten má taky hodně, tomu může říct. Potom chtěl bych poděkovat všem občanům, kteří poskytli exponáty, které teď tady můžeme vystavovat, takže za to jim taky patří velké poděkování. Velké poděkování patří i zástupcům společenských organizací, ať jsou to hasiči Ješov, hasiči Luka, fotbalisti, členové a členky Speranzy, které tady nám poskytly krásné věci k vystavení. Já myslím, že je tady spoustu hezkých věcí, které jsem ještě také doposud neviděl. Takže bude to takový nový poznání. Když už mě pan starosta a můj drahý přítel František k tomu vyzval, bych se s vámi chtěl podělit o osobní zkušenost, kterou prodělal jeden z příslušníků nebo jeden z členů mé rodiny a která se vztahuje k historii obce Luka nebo respektive její místní části Javořičko. Moje maminka pochází z nedalekého Cakova a jeden z jejich bratrů, pověstný ročník 21, byl za války totálně nasazený v Německu, konkrétně v Düsseldorfu, kde se seznámil s jedním ze stejně starých kluků, který pocházel z Javoříčka. Možná to bude zajímavé pro Filipa, jako představitele iniciativy pro obnovu vypálených obcí, tahle ta historka. A tihleti dva kluci, když byl Düsseldorf zničený a když už v podstatě válka se chýlila ke konci, tak se vydali pěšky na cestu domů. Přešli v těch posledních válečných dnech nebo týdnech či měsících půl Evropy, došli domů, zde nedaleko Lítovle se rozloučili, můj strýc směřoval domů do Cakova, ten jeho kolega směřoval domů do Javoříčka. Je
krutou hrou osudu, že tento chlapec, který přežil celou válku v Německu, přežil celou cestu napříč rozbitou Evropou a domů několik dnů před koncem války si přišel pro smrt. Já si myslím, že tak, jak mluvil pan starosta Lakomý o té naší současnosti, které si mnohdy nevážíme i možnosti dnešní doby a toho relativního klidu, kterému můžeme být, myslím si, že toto je memento pro nás všechny, abychom dělali vše v rámci svých pracovních povinností, svého pracovního zařazení k tomu, abychom se s podobnými krutými osudy nikdy nemuseli poptávat. Pane starosto Františku, děkuji ti za pozvání, já jsem rád, že můžu tady být s vámi. Moje obec Luká patří do mikroregionu Litovelsko a já jsem rád, že není první obcí, která zde vystavuje. Už těch obcí tady bylo víc, takže jsem rád, že tady máme Lukou a Františku. Já jsem tak přemýšlel nad tím, co vaší obci závidět, a protože toho bylo víc, tak jsem si to musel napsat. Stavební pozemky, byla o tom řeč. My jsme v záplavové oblasti a máme s tím problém, tak nás to stojí hodně úsilí a peněz, takže já vám to závidím, kdykoliv tam je. Mají i nový dom teďka, jestli o tom víte. V Javoříčku byl objeven nový dom a nové prostory, které se tam objeví a budou sloužit. Aktivity spolku, to tady bylo řečeno. A hlavně letobyláci, my vám závidíme tu meteorologickou stanici, to nám zhodili ty tři vysílači a to vám teda závidíme. A každé ráno jste slyšet rádiu Luka, takže to je největší teda prezentace. A potom vám závidíme tu nadmořskou výšku, taky to tady bylo řečeno, že u nás jsou často mlhy a stačí si opravdu vyjet do Luky na procházku a tam svítí slunce a litovláci tuto oblast znají a opravdu tam chodí nejen do těch nádherných lesů na houby, ale opravdu i na tu turistiku, která pro nás na té rovinné Hané je vzácná a na to Bouzovské, to tam moc krásná příroda. Takže já, Františku, tě blahopřeju, jak rozvíjíš obec, ať se vám daří i všem občanům a samosprávě. Takže jsme rádi, že tady všichni jste a vítejte v Litovli. Na závěr dnešního vysílání přinášíme sestřih z vystoupení dospělých členů folklorního souboru Hanačka na 32. hanáckém bále. Letošní již 32. hanácký bál byl proti předchozím ročníkům výjimečný tím, že pár dnů před jeho konáním by se dožila 100 let od narození spoluzakladatelka a dlouholetá choreografka folklorního souboru Hanačka Litovel, paní Valerie Hladká. Toto významné výročí připomenul zcela zaplněnému velkému sálu na začátku vystoupení souboru pan Jaromír Hlavinka, moderátor plesu a lidový vypravěč souboru Hanačka. Paní Valerie Hladká se celý život věnovala folkloru, a tak v tancích Hanačky, které úspěšně už 37 let předvádí doma i v zahraničí, zůstává její odkaz i nyní po 100 letech od jejího narození. Letos by se dožila 100 let spoluzakladatelka a dlouholetá choreografka nejenom našeho folklorního souboru Hanačka Litovel, ale i v minulosti hanáckého souboru písně a tancu Hanačka Slatějnice. Paní Valerie Hladká se narodila 7. února 1918 v Topolanech v rodině Hostinského. 20. srpna 2004 je věko 86 let. Celý život věnovala folkloru v našich tancích, který úspěšně po 37 let předvádíme doma i v zahraničí. S náma zůstává i včel po 100 letech od jejího narození.
Touto reportáží končí naše dnešní vysílání. V rámci cyklu Stalo se před 13 lety se vrátíme do března roku 2005. Další premiérové vysílání můžete sledovat ve středu 21. března. Reprízy jsou vysílány denně vždy ve 6:45 a v 11 hodin ráno i večer. Nové vysílání najdete v aktualitách na stránkách města nebo přímo na adrese infokanal.litovel.eu a také na YouTube po zadání kanálu litovel.eu. Přeji vám hezký zbytek dne a těším se příště na viděnou.